Program 25. kola fotbalového krajského přeboru nabídl souboj domácí České Třebové a hostů z Holic. Klub z rodiště lékaře a cestovatele Emila Holuba přijel do města s Kohoutem ve znaku hájit první místo v tabulce. Druhý poločas zápasu mezi Českou Třebovou v růžovém a Holicemi v bílém byl zahájen za stavu 0-1. Domácí hráči byli od úvodu druhého dějství aktivnější a vypracovali si několik slibných příležitostí, které však gólem neskončily. My jsme si v poločase něco řekli, udělali jsme nějaké změny v sestavě. Myslím si, že to pomohlo tomu hernímu systému nebo tomu té ofenzivě naší a z toho právě pramenili ty šance. Obrana hra nám tolik nešla a dělali nám problém ty dlouhé balony za obranu, s tím jsme se teda těžko vyrovnávali. No. V 54. minutě přišel další pas za obranu hostujícího celku a českotřebovští se mohli radovat z vyrovnání, které zařídil Vojtěch Novotný. O 3 minuty později se hráči Holic pokusili o rychlou odpověď, ale zůstalo pouze u náznaku. Domácí měli tlak a byli nebezpečnější, trápila je však koncovka. V 85. minutě nejprve domácí Novotný hlavičkoval mimo 3 tyče, ale o 60 sekund později se rozběhl k velkému sólu. Jeho průnik nedokázala přesila obránců zastavit a tak míč doputoval až k Filipu Greplovi, který poslal Českou Třebovou do vedení 2-1. Vojta hrál nahoře furt, to je jeho úkol, to je jeho prostě jít do tahu. Tady to udělal skvěle, byli jsme za to odměněni. No. Ten hráč Třebový to udělal výborně. Jo. My jsme na to nestačili reagovat, měli jsme to samozřejmě přerušit, bohužel ne, ale pěkná akce ze strany Třebovy. Hned v zápětí mohl Grepl vstřelit další branku, ale nebylo mu přáno. Udeřilo však na druhé straně. Ojedinělý útok Holic skončil brankou Jindřicha Václavka, který trefou v nastavení vyrovnal na 2-2. Je to samý úplně jako při 14 dní, něco si prostě řekneme, jak to máme dohrávat. To máme dohrávat jako standardní situaci a my zase prostě někde běžíme, někde vybíháme nesmyslně a ty hráči tam necháme volný. To prostě je trestuhodná chyba a bohužel zaplatili jsme za to zase. No. V normální hrací době rozhodnuto nebylo, takže došlo na penaltový rozstřel. V něm byli úspěšnější hosté, kteří tak alespoň částečně naplnili roli favorita. Ztráta, těžko říct, furt máme 2 body. Hrajete s každým, který se chce na vás vytáhnout. Hra z první pozice je taková ošemetná. Jo? Hráči České Třebové měli jeden z trojice vedoucích celků tabulky takzvaně na lopatě, ale nakonec získali pouze jeden bod.